Návod na úspěch na Rádiu Z. Tipy, doporučení a rady. O zkušenosti se s vámi dělí marketingový odborník Ivo Toman, školitel a autor knižních bestsellerů a podnikatel Tomáš Kučera, lektor a autor úspěšných vzdělávacích programů. Tentokrát se podíváme na téma samomluva. Přiznám se, myslel jsem si, že jsem divnej. Mluvím si sám pro sebe. A nahlas? Ne, jenom pro sebe. Kromě toho, že mluvíte s jinými lidmi, samozřejmě používáte ještě vnitřní mluvu, to je úplně normální. Tato samomluva je váš monolog i dialog zároveň. Slova, která přitom používáte, jsou strašně důležitá. Samotná Bible začíná slovy. Na počátku bylo slovo, a to přece dál známe. Myšlenky a slova jsou ty největší síly, které ovlivňují náš život. Myšlenky jsou vlastně první příčinou všeho, co se pak stane. A všechno ostatní, co pak zažíváme, už je jen jejich důsledek. Převeďme do praxe. Představte si, že žijete s někým, kdo vás štve, kdo vás psychicky ničí, leze vám na nervy, znemožňuje vás, podceňuje, znevažuje vaši práci a připomíná vám všechno, co jste kdy pokazili. Co byste s takovým člověkem udělali? Nejspíš byste ho rychle vyhodili z domu, ne? Jako otravnou tchyni. Ale s myšlenkama to nemůžete udělat. Myšlenky nemůžeme vyhodit. Paradoxně si teda můžeme nejvíce škodit tím, jak sami se sebou mluvíme. Můžete to však změnit. O 90% našich pocitů rozhoduje naše samomluva. Pocity vytvářejí naše jednání a naopak to jednání zase vytváří naši další pocity. A za pocity si většinou můžeme my sami. Představte si, že vaše myšlení je jako začarovaný kruh. Vaše pocity ovlivňují myšlenky a myšlenky zase ovlivňují vaše pocity. A na závěr tedy můžeme říct to, že člověk má velikánské nadání vytvářet sebezničující myšlenky. Začněte měnit filmy, které si opakovaně přehráváte ve vaší mysli a tak se naučíte vědomě ovládat váš život. Návod na úspěch. Magazín Rádia Z. Všechny pořady si můžete zdarma poslechnout na www.navodnauspech.cz.